Monitor. Procházka s právami, informacemi a názory. Dobrý den, přátelé. Dnes začíná nový týden je pondělí 18. března, což značí, že je 7.70. den roku a svátek má Eduard. Tak jako obvykle začneme dnešním oslavencem. Eduard je jménem pro muže, který dokáže jako strážce ochránit štěstí a blaho své i blaho svých nejbližších. Která žena by si nepřála mít muže svého ochránce, že? V muži jménem Eduard ho minimálně dle významu jména určitě najde. Mužské křestní jméno Eduard se v češtině vyskytuje také jako jméno Edward. A nejčastější domácí podobou jména je Eda, přičemž toto křestní jméno má ve všech evropských jazycích svou fonetickou podobu velice podobnou. Původem a významem křestního jména Eduard nebo také Edward je odvozenina anglického jména Edward. Jeho význam můžeme hledat u staroanglického tvaru jména Edward s dvojitým V, které se skládá ze slov ed, štěstí, blaho, ale také moc či bohatství, a ward strážce. V překladu tak jméno Edward znamená strážce štěstí a strážce majetku, anebo také bohatý strážce. Eduardů je u nás údajně 10 048, takže se jedná o 660. nejčastější jméno dle statistiky. Dalšími, kteří dnes slaví své meniny jako Eduard, jsou Eduardy, Edvardi a Edvardy. A na Slovensku to mají jako v Čechách, takže tam také slaví své meniny ti, kteří nosí jméno Eduard. A ještě se podívejme do světa. Na Haiti mají den univerzit, v Mexiku výročí vyvlastnění naftového průmyslu a pozor, je tu ještě jeden mezinárodní den, který je pravděpodobně bouřlivě slaven v části naší směmovny a senátu a samozřejmě ve Strakovce. Dnes je totiž mezinárodní den nenávisti. A je tu malé historické okénko. 18. března roku 1937 římský senát anuloval Tiberiovu vůli a prohlásil Kaligulu za císaře. Roku 1314 francouzský král Filip IV. francouzský dal upálit 23. a posledního mistra řádu templářů Jakuba z Moaj. 18. března 1532 anglický parlament zakázal jakékoliv platby anglikánské církve Vatikánu. A roku 1848, 18. března, vyšel v češtině první svazek dějiny národu Českého v Čechách a v Moravě Františka Palackého, zachycující historii naší země od příchodu Slovanů až do roku 1526, to jest do nástupu Habsburgů na český trůn. Roku 1861, 18. března, se uskutečnili podle nově vyhlášené únorové ústavy první volby do zemských sněmů. A 18. března 1863 poslanec František Ladislav Rieger přečetl v Řížské radě prohlášení, v němž oznámil, že se Češi na protest proti centralistické politice Vídně vzdávají další účasti na práci rady. Takový postup českých politiků bývá nazýván politickou pasivní rezistencí. V roce 1871, 18. března, lidé v Paříži si zvolili svou vlastní vládu, komunu, jako první socialistickou. A roku 1915, během bitvy o Gallipoli, zahájili Britové a Francouzi klíčový a neúspěšný námořní útok při kterém přišli o tři bitevní lodě. 18. března 1921 byl podepsán ryšský mír, ukončující sovětsko-polský konflikt. A 18. března 1922 v Indii je Mohandas Karamchand Gandhi odsouzený k šesti letům vězení za občanskou neposlušnost. 18. března 1926 Prezident republiky T.G. Masaryk jmenoval úřednickou vládu, jejímž předsedou se stal již osvědčený Jan Černý. Vláda měla za úkol poskytnout politickým stranám čas k vytvoření funkční vládní koalice. A 18. března 1938 v Mexiku byly znárodněny veškeré cizí naftové nemovitosti. A 18. března 1939 byl jmenován do funkce řížského protektora v Čechách a na Moravě SS Obergruppenführer Konstantin von Neurath, minister bez vlády Třetí říše. Fyzicky převzal úřad v Praze až 5. dubna. No a téhož dne byl v Pražské ulici na Poříčí otevřen obchodní dům Bílá labuť. 18. března 1940 v Brenneru se setkal Adolf Hitler s Benitem Mussolínem a uzavřeli spojenectví proti Francii a spojenému království. A 18. března 1945 1250 amerických bombardérů provedlo nálet na Berlín. V roce 1948, 18. března, se na schůzi představenstva Československé sociální demokracie funkce předsedy vzdal Bohumil Aušman a na jeho místo byl opět zvolen Zdeněk Fierlinger. 18. března 1965 kosmonaut Alexej Leonov opustil na 12 minut kosmickou loď Voschod 2 a stal se tak první osobou, která vstoupila do volného vesmírného prostoru. A v roce 1971, 18 března, na speciální dráze letiště praha Gbely provedl Ústav pro výzkum motorových vozidel v Praze první bariérovou zkoušku v Československé socialistické republice, přičemž zkoušeným automobilem byla Škoda 100 a bylo prokázáno, že tento automobil nesplní požadavky EHK plánované k roku 1975. 18. března 1980 na Pleseckém kosmodromu v Rusku bylo zabito 50 lidí při explozi lodi Vostok 2M na její odpalovací základně. A v roce 1990 18. března 12 obrazů v hodnotě kolem 300 milionů dolarů bylo ukradeno z muzea Izabely Stewart Gardner v Bostonu v Massachusetts. Byla to největší krádež uměleckých děl v historii Spojených států. Jsme na konci malého historického okénka, a protože dnes nemám žádnou pronostiku, tak už jen nabízím teplotní rekordy k 18. březnu, tak jak šli v dějinách. V roce 1850 18. března bylo minus 8,5 stupně zatímco v roce 2004 naměřili meteorologové 21,6 stupně Celsia, samozřejmě plus, což je historicky nejvyšší teplota k tomuto dni. Průměr pak činí 5,2 stupně Celsia. Jsme na konci dnešního úvodu a monitor se vydává na svou pouť mediálním prostorem. Dnes začneme trochu jinak než obvykle. Zabrousíme do prostředí zdravotnictví. A to hned dvakrát. Necenzurovaná pravda přinesla to, co uveřejnil Zaroheč. Výzkum radiace mobilních telefonů byl zastaven po znepokojivých zjištěních, a odborníci se ptají, proč. Zdá se, že podobně jako výzkumy záření 5G z mobilních věží, také v případě výzkumu záření mobilních telefonů zasáhla mocná korporátní lobby, pro kterou by zjištěná fakta nebyla zrovna vhodnou reklamou. Desítky let výzkumu na zvířatech poukazují na vážná zdravotní rizika spojená s vystavením záření mobilních telefonů, ale zkoumání možné souvislosti se nyní zastavilo. Národní toxikologický program NTP, který má za úkol studovat potenciální toxiny, nedávno oznámil, že již nebude zkoumat důkazy o tom, že záření z mobilních telefonů může poškodit zvířata nebo lidi. Tento krok ohromil vědce jako je Devra Davisová, bývalá hlavní poradkyně náměstka ministra zdravotnictví na ministerstvu zdravotnictví a sociálních služeb, která označila náhlý obraz za vědecky neopodstatněný. Neexistuje žádné vědecké vysvětlení nebo ospravedlnění pro tento náhlý zvrat, řekla Davisová deníku Epoch Times. NTP nedávno prohlásila, že další studie radiofrekvenčního záření RFR nejsou plánovány a uvedla, že výzkum je technicky náročný a náročnější na zdroje, než se očekávalo. Paní Davisová toto rozhodnutí kritizovala a poznamenala, že technické problémy nejsou důvodem k tomu, aby se vyhýbaly studiu něčeho, co zřejmě způsobuje rakovinu u zvířat. Vše, O čem si jistotou víme, že způsobuje rakovinu u lidí, ji vyvolá i u zvířat, pokud to bude adekvátně studováno, dodala. Navzdory tomu, že NTP v roce 2019 připustila, že vyvinula nový systém vystavení RFR v malém měřítku, aby objasnila dřívější zjištění, zrušila další vyšetřování. Tento systém studoval pouze starší 2G a 3G zařízení, nikoli novější technologie 4G a nebo 5G. Paní Davisová, bývalá poradkyně NTP, řekla, že pomohla doporučit menší testovací komory. Agentuře trvá roky, než naplánuje studie, takže zrušení tohoto projektu je v tuto chvíli mimo mé chápání, vzhledem k tomu, že miliony dětí jsou denně vystaveny riziku, poznamenala prohlášení zaslaném e-mailem NTP potvrdila, že ačkoliv práce na systému expozice v malém měřítku a doprovodný výzkum byly dokončeny, výsledky budou veřejně dostupné a zveřejněny na webových stránkách agentury pouze po dokončení interních přeskumů. V době psaní tohoto článku zůstal výzkum z roku 2019 nepublikovaný. NTP v roce 2018 zveřejnila výsledky dvouletých toxikologických studií, které ukazují jasné důkazy o souvislostech mezi zářením mobilních telefonů 2G a 3G a nádory u samců potkanů. Následný výzkum v roce 2019 odhalil poškození DNA v mozku, játrech a krevních buňkách exponovaných potkanů a myší. Navzdory tomu, že americký úřad pro kontrolu potravin a léčiv FDA původně požadoval a dohlížel na tyto studie, od té doby odmítl zjištění NTP, řekla Davisova. V roce 2019 Federální komise pro komunikace potvrdila zastaralé standardy pro vystavení radiace z roku 1996 pro nové technologie 5G, které tehdy ani neexistovaly. Aby to FDA ospravedlnila, anonymně vytvořila v roce 2020 nerecenzovaný dokument. Organizace Environmental Healed Trust zažalovala FCC. V roce 2021 americký odvolací soud pro obvod District of Columbia rozhodl v neprospěch FCC. Soud uvedl, že FCC jednala nesprávně a nezákonně, když dodržela své limity pro vystavení bezdrátového záření z roku 1996. Soud zjistil, že FCC ignorovala důkazy, že radiace pod současnými limity může mít kromě rakoviny i další nepříznivé účinky na zdraví a poznamenal, že FCC také nereagovala na komentáře o škodách na životním prostředí způsobených radiací. Soud nařídil revizi standardů, které zohledňují záznamy EHT o rizicích pro děti a životní prostředí. Od roku 2019 Francie nařídila, aby mobilní telefony obsahovaly varování, aby se tato zařízení držela mimo dosah dospívajících a břicha těhotných žen kvůli radiačním rizikům. Tak proč ignorujeme výsledky studií na zvířatech, které ukazují škodlivost, řekla Davisová. Je to jen jeden důvod, protože je v tom tolik peněz. Pevné linky nabízely alternativu k mobilním telefonům, ale nařízení FCC z roku 2019 umožnilo operátorům opustit měděné linky. Společnosti jako Verizon začaly vyřazovat pevné linky z provozu a ponechávají spotřebitelům pouze bezdrátové možnosti. Lidé mohou stále snížit vystavení vysokofrekvenčnímu záření takto. Nenošením telefonů v kapsách. Používáním hlasitého odposlechu a držením telefonu v dostatečné vzdálenosti od hlavy nebo od těla. Udržováním zařízení v dostatečné vzdálenosti od reprodukčních orgánů. Použitím kabelového internetu přes Wi-Fi. A nemělo by se spát v blízkosti telefonů. No, a teď je tu Paul Gray Roberts. Lékař zveřejnil nárůst srdečního selhání u očkovaných příslušníků americké armády. O 937 A je zle. Lékař amerického námořnictva na koberečku za zveřejnění neutajovaných údajů Ministerstva obrany, které ukazují 937 nárůst srdečního selhání mezi očkovanými příslušníky americké armády. Včera jsem uvedl příklady toho, jak se establishment, který umí jen lhát, snaží narrativně zvládnout již nepopiratelné důkazy o tom, že vakcína COVID je smrtelně nebezpečná a zdraví škodlivá. Jedním z tejků narrativního managementu je přiznat nežádoucí účinky vakcíny ale zamést je pod koberec jako vzácné. Kdyby byla nebezpečí vakcíny vzácná, Big Pharma by neměla v práci své šíbry, kteří se snaží diskreditovat nebo zlikvidovat systém hlášení nežádoucích účinků vakcín. Že úmrtí a poškození zdraví jsou všechno jen nevzácná, je zřejmé ze zprávy lékaře amerického námořnictva. Podle níž údaje ministerstva obrany ukazují, že piloti amerického námořnictva utrpěli. Nárůst srdečního selhání o 937%. O 152% nárůst výskytu kardiomyopatie. O 69% nárůst ischemické choroby srdeční. O 630% nárůst hypertenzní choroby a o 63% nárůst ostatních forem srdečních onemocnění. Skorumpované americké ministerstvo obrany, které je rampou pro nadměrné zisky zbrojního průmyslu, se snažilo svalit vinu za tyto události na samotný virus COVID. Nicméně podle informací zveřejněných americkou armádou je plně očkováno 97% amerických vojáků v aktivní službě, 90% příslušníků Národní gardy, a 91% příslušníků zálohy americké armády. Pokud tedy vakcína nespůsobila úmrtí a poškození zdraví a byl za ně zodpovědný virus, je zřejmé, že vakcína byla při ochraně proti viru zcela neúčinná. Ve skutečnosti podle nezávislých lékařských vědců vakcína nejenže nechránila, ale způsobila více úmrtí a nejhorších zdravotních poškození než samotný virus. Toto je poctivý, zdokumentovaný a ověřený závěr lékařských vědců. Jejíž výzkum a výsledky nejsou financovány velkou farmou a univerzitami, které jsou závislé na grantech farmaceutického průmyslu. Jsou to nezávislí vědci, kteří jsou motivováni pravdou na místo zisku a kariéry, kteří říkají pravdu a trpí za ní. Jako nyní trpí lékař amerického námořnictva poručík Ted Mackey se setkal s náčelnicí námořních operací a jejím pobočníkem a poté zjistil, že mu byl zablokován přístup k počítači. Pravděpodobně proti němu bude vzneseno obvinění. Vidíme tedy, jak mocná je Big Pharma, dokonce ani americké námořnictvo nesmí zveřejnit odtajněné údaje, které ukazují ničivý dopad vakcíny COVID. A teď si dáme něco z kvalitní evropské politiky. Na Strategic Culture vyšel článek Finiana Kaningema Evropské mocnosti si navzájem vážejí nůž dozad kvůli porážce v proxiválce na Ukrajině. Překlad přinesl zvědavec. Selhání v roli vazalu amerického impéria a hrozící katastrofa v podobě porážky zástupné války NATO na Ukrajině těžce doléhá. Evropa je prolezlá s radou ve stylu odvěkého imperiálního soupeření. Je to žalostné sledovat, ale velmi poučné o tom, kdo jsou skuteční padouši tohoto díla. Neúspěch toho, že jsme opovržení hodnými vazaly amerického impéria a hrozící katastrofa porážky zástupné války na to na Ukrajině těžce doléhá. Každá z evropských mocností tlačí tu druhou nad propast, aby si zachránila vlastní politickou kůži. Francouzský Emmanuel Macron se ukázal jako malý král Krysa. Dal se do řeči o vyslání jednotek NATO na Ukrajinu, aby zachránil zástupnou válku proti Rusku. Macron si vykračuje jako krysa v holínkách příliš velkých na jeho nohy a vyzývá ostatní evropské lídry, aby nebyli zbabělí. Bývalý ročildův bankéř Macron pak otočí a zruší další cestu do ukrajinského hlavního města Kijeva. Možná francouzského vůdce vyděsil ruský letecký útok na Oděsu minulý týden, kdy řecký premiér objížděl město spolu s ukrajinským loutkovým prezidentem Zelenským. Macron minulý pátek vyslal svého ministra zahraničí Stefana Sežurného do Litvy, aby se vzteklými rusofobními pobaltskými státy projednal myšlenku vyslání jednotek NATO na Ukrajinu. Vzhledem k historii pobaltských států, které pomáhali třetí říši při invazi do Sovětského svazu v rámci operace Barbarossa v roce 1941, můžeme si jistotou tvrdit, že ty též státy jsou otevřenými dveřmi pro takové Francii inspirované šílenství. S klasickou elitní zbabilostí však Macron zjevně nechce být poblíž frontové linie, až se akce rozhoří raději se uvelebí v pohodlném křesle v Elizejském paláci a bude odtučtěkat rozkazy pro rozuřené pudlíky. Mezitím ta druhá bašta evropské zdvořilosti, tedy pro radného podvodu, staří dobří Britové přemlouvají Německo, aby poslalo na Ukrajinu rakety dlouhého doletu, které by zasáhly hluboko v Rusku. Německý kancléř Olaf Scholz se brání dodávkám řízený střel Taurus ukrajinskému režimu. Zbraň německé výroby má do let 500 kilometrů. Vzhledem k rozvášněným neonacistům v Kijevě v čele s židovskou loutkou Zelenským je jisté, že rakety Taurus budou vypáleny na Moskvu, aby zabíjeli Untermenschen Rusy. Proto se Scholz obává, jeho vechní velitelé Luftwaffe již byli přistiženi při plánování, jak by supernástroje Taurus byly použity k zasažení hlubokých ruských cílů. Do hry vstupují vždy zdvořilí Britové, kteří Němcům podávají pomocou ruku. Britský minister zahraničí Lord David Cameron minulý týden navštívil Berlín a naléhal na Němce, aby rakety Taurus dodali Ukrajině. Cameron prohlásil, že Londýn je připraven pomoci Německu vyřešit problém s jeho neochotou poskytnout zbraně dlouhého doletu. Britský vrcholný diplomat nabídl výměnou dohodu, podle níž by Londýn nakoupil od Německa rakety Taurus a zároveň by dodal Ukrajině více svých řízených střel Storm Shadow. Tímto způsobem by podle Camerona nebyl Berlín zapleten do útoku na Rusko. Německá ministrině zahraničí Annalena Berboková se smíchem prohlásila, že britskou nabídku považuje za schůdnou. Její nominální šéf, kancler Scholz, se oficiálně k myšlence vyslání raket Taurus staví nadále odmítavě. Německo by udělalo dobře, kdyby k jakémukoliv britskému návrhu přistupovalo s hlubokým opovažením. Konec konců to byli Britové, kdo Německo zatáhl do dvou světových válek – První z nich měla za cíl zničit imperiálního rivala, zatímco druhá byla zosnována s cílem rozpoutat Hitlerovu válečnou mašinérii proti sovětskému svazu. Chladná fakta říkají, že Spojené státy a jejich evropští vazalové z NATO se pustili do zástupné války proti Rusku a jako bojiště použili Ukrajinu. Tato válka se připravovala nejméně deset let od CIA sponzorovaného převratu v Kijevě v roce 2014, který vynesl k moci současný neonacistický režim. Dvouletá zástupná válka se ukázala být pro americké impérium a jeho evropské satelity kolosálním neúspěchem. Kijevský režim se hroutí před drtivou převahou ruské palebné síly. Prýtvání ukrajinskou armádou až pětisty tisíci muži, stejně jako finanční a vojenskou pomocí ve výši až 200 miliard dolarů, kterou v konečném důsledku zaplatili daňoví poplatníci, západní daňoví poplatníci, se odrazí s obrovskými politickými důsledky pro válku chtivé západní elity. Každá z těchto imperialistických zločineckých mocností si chce zachránit krk, protože smyčka hněvu veřejnosti se nevyhnutelně utahuje. Francouzský kohout Macron by bez pochyby rád zablátil bojiště vojsky NATO, přičemž by se samozřejmě vyhnul tomu, aby mu bláto stříkalo do jeho lahůdkové botičky. Američané si začínají uvědomovat, že nemohou vyhrát a tak konečně utínají příděl peněz a nechávají Evropany na holičkách, aby se vypořádali s průšvihem kontinentálních rozměrů. Joe Biden si už ani nepamatuje, jestli to byla Ukrajina nebo Irák, kde udělal osudovou chybu. Británie, která je vždy arci makiavelistickou larvou, by ráda vrhla Německo do první linie proti Rusku. Není pochyb o tom, že by londýnská city mohla získat tolik potřebný kapitalistický biznis z válečných rekonstručních zakázek. Zprostředkovaná válka na Ukrajině skončila a západní krysy opouštějí loď. Západní veřejnost musí každého z nich pohnat k odpovědnosti a nenechat je, aby rozmíchávali větší válku s Ruskem jako způsob, jak odvrátit pozornost od své viny. To následující zcela nepochybně souvisí s tím předcházejícím. Rusové vyhodili v Oděse do vzduchu velitelské centrum z 550 žoldáky. To napsal řecký Pronews, zpracoval Boris Mesár a otiskl CZ24 News. Rusové odhalili, kdo byl skutečným cílem dvojitého raketového útoku Iskanderem, kdy bylo zcela zničeno centrum ukrajinských speciálních policejních sil a západních žoldáků se ztrátami, které mohou dosáhnout 550 lidí. Ukrajinci hovořili o slepém úderu na hotel v Oděse s 20 mrtvými a více než 160 zraněnými, ale pokud jsou tvrzení Rusů pravdivá, jednalo se o ničivý úder. Co vyvolává dojem je přesnost úderu, která svědčí o tom, že existovaly informace z podzemí od ukrajinských partizánů. Kiev a Západ se domnívají, že se nyní musí vypořádat s problémem organizovaných skupin rusky mluvících diverzantů, kteří již několik dní oznamují, že zahájí své operace proti ukrajinským silám a západním vojenským poradcům, dokud nebude Oděsa připojena k Ruské federaci. Při dvojím ruském raketovém útoku zahynul také Alex Gostičev, velitel ukrajinské speciální jednotky Tsunami. Jedná se o jednotku, která hraje klíčovou roli při ochraně Oděsy před vnitřními problémy, ale také pro případ, že by rusové ve městě provedli obojživelnou operaci. Nedávné ruské zásahy do ukrajinských radarů a výrobních linek námořních dronů naznačují, že se v blízké budoucnosti plánuje ruská kontrola města. Možná k nějakému aktu agrese nakonec dojde dřív, než si mnozí chtějí myslet. V Rusku v posledních třech dnech došlo k prezidentským volbám. Tak se na ně pojďme podívat trochu blíže. Pokec 24 přinesl to, co napsal Jurij Podoliaka, vojenský bloger. Volby: ráno 17. března předtucha. Co mohu říci? Jak jsem poznamenal, pozorování a komunikace s lidmi předevčírem nepřítel nerozumí naší mentalitě. Každého změří podle sebe. Jak by se v takové situaci zachoval? Západní lidé na ulici, potažmo jejich vládci, pokud by někdo začal působit na jejich zemi neplechu, nejprve by se báli a pak by začali hledat vyníky. Rus, pokud mu někdo vyhrožuje a ještě více ho nutí dělat něco jiného, než co chce, okamžitě vezme do ruky násadu, vidle, útočnou pušku kalačníkov, hni, co se hodí, a začne protivníkovi vysvětlovat, že on je špatný. Přesně to se dnes stalo. Předevčím jsem poznamenal, že účast ve volbách bude bezprecedentní a bude vyšší, než se předpokládalo a pitomci v Kijevě a Washingtonu by si měli říci děkuji. Ale také to s největší pravděpodobností bude mít následující zřejmý důsledek. Protože lidé šli volit navzdory svým protivníkům, budou všechny dodatečné hlasy, a to je zřejmé, odevzdány Vladimíru Putinovi. Konec konců dnes je jejich hlas jejich zbraní. A zde je třeba také poznamenat, že taková manická touha odpůrců narušit průběh hlasování, invaze násilníků v Kurské a Bělogorské oblasti, polití několika desítek hlasovacích lístků barvou, pokusy o žhářství a tak dále, přesvědčuje naše občany, že jejich hlas je důležitý, že má i pro nepřítele velmi velký význam a to také tlačí lidi k tomu, aby šli k volbám. Proto je tak prostě fantastická a volební účast nejen na osvobozených územích, ale i v oblasti Belgorod, kde překoná všechny představitelné rekordy. A to, jak jsem řekl na samém začátku, je mentální odlišnost našich lidí ve vztahu k západnímu člověku. V letech 1612, 1812, 1918 až 21, 1941, to nepochopili. A vždy dostali nečekaný a nepříjemný v uvozovkách výsledek. Mám pocit, že dnes dostanou to samé. A pokračujme dál. Je tu vzhled R.U. Volební účast v ruských prezidentských volbách v roce 2024 se stala rekordní v novodobé historii Ruska a dosáhla 7 celých procenta, uvedla předsedkyně Ústřední volební komise Ela Pamfilovová. Celkem se těchto voleb k desáté hodině moskevského času zúčastnilo 87 milionů 113 127 voličů. Takovou účast máme poprvé, je rekordní, bezprecedentní, nikdy předtím taková nebyla je to 77,44%, citovala ji agentura TAS. Co se týče organizačních a technických důvodů historické volební účasti, třídenní hlasování umožnilo lidem do značné míry naplánovat svůj čas své možnosti. Mnozí z těch, kteří dříve chtěli volit a z různých důvodů nemohli, toho využili. Samozřejmě mechanismus mobilního hlasování, který umožnil našim lidem nebýt vázán na konkrétní volební místnost, ale volit, kde chtěli. A samozřejmě naše cílené informování obchůzky našich voličů uvedla Pamfilovová. Předsedkyně Ústřední volební komise upřesnila, že Ústřední volební komise Ruska oficiálně schrne výsledky prezidentských voleb 21. března v 11 hodin moskevského času. Téměř všechny volební místnosti ukončili svou práci a 99,74% protokolů bylo zadáno do státního automatizovaného systému výbory, uvedla Pamfilová. Podle ústřední volební komise po zpracování 99,65% protokolů vede v ruských prezidentských volbách Vladimír Putin, s 87,32 setinami procenta hlasů. Tak ten krátký blok o prezidentských volbách v Rusku završme vyjádřením mluvčí ministerstva zahraničí. Zacharovová vysvětlila, proč je Západ naštvaný na Rusko. Mluvčí ministerstva zahraničí Mária Zacharovová ironicky reagovala na útok britského ministra obrany Granta Šapse na Rusko. Na svém kanálu Telegram citovala Šapse, který řekl, že volby v Rusku byly údajně opět ukádeny. Britský minister zároveň slíbil, že Rusko nebude moci ukrást Ukrajinu, protože této krádeži zabrání Londýn, který hodlá zdvojnásobit celkovou pomoc kijevskému režimu. Nic jsme jim neukradli. Nedali jsme jim nic našeho, takže jsou steky bez sebe, zdůraznila Zacharovová s tím, že Západ je zvyklý brát všechno všem, přičemž využívá práva v uvozovkách exkluzivity. Mimochodem, jak je to s Kate Middletonovou? Už se našla. Podívejte se po ní šapsy, dodala mluvčí ruského ministerstva zahraničí. A protože, jak je všeobecně známo, všechno se vším souvisí, tak si v této souvislosti dejme komentář Jindřicha Kulhavého. Piráti na frontu Významná pirátka a europoslankyně Gregorová vyzývá k účasti českých vojáků na Ukrajině. Není zdaleka jediná, proby byla okamžitě i ministrině války za ODS Jana Černochová. Válečná rétorika většiny pěti koalice je jen dalším jasným důkazem toho, jak daleko od reality žijí naši politici. Ruská federace přímým nástupcem Sovětského svazu, kterému předcházelo se skupení mnoha národů, jimž vládnul car. Rusko bylo pro zbytek Evropy už dávno velkým lákadlem i soustem a v historii bylo nuceno bránit své území před nájezdníky z východu i západu. Podíváme-li se na velikost Ruské federace i podání samostatnosti řadě bývalých svazových republik je evidentní, že se ubránilo a rozhodně v tomto dávno nastoupeném trendu míní pokračovat. Představa o rozparcelování Ruska na menší kousky jdoucí z vlhkých snů představitelů západu se konat nebude. Slyšeli jste nebo viděli jste někdy v poslední době, zpívat Rusi svou národní hymnu v poslední verzi? Jde o oslavu velikosti a celistvosti rodné země, přednášenou spíchou a přesvědčením o tom, že jde o to nejlepší místo pro život Rusů a národů, které chtějí s nimi sdílet ten obrovský a mnohým bohatstvím oplývající prostor. Tento hrdý národ se nikdy nikomu nepodá. V Ruské federaci probíhají prezidentské volby. Hlavním kandidátem je Vladimír Putin, tedy člověk, který vyvedl Rusko z marastu způsobeném jeho předchůdci. Přestože nás naše média krmí tím, jak jsou volby nedemokratické, tvrdí o smrti Navalného, že šlo o připravenou vraždu, zahraniční pozorovatelé, včetně amerických, vnímají průběh voleb jako naprosto vyhovující. Jistě lze očekávat pár incidentů od liberály ovlivněných aktivistů, ale rozhodně nečekejme podobnou blamáž, jakou byla Bidenova křivka a kamiony podezřelých a sfalšovaných volebních lístků v USA při volbě tamní hlavy státu. Trump zatím všude jasně v primárkách vítězí, nově i na Bahamách, nelze však vytušit, co ještě demokraté vymyslí, aby se nestal prezidentem právě on. Konstruktivní jednání mezi nově zvolenými prezidenty Trumpem a Putinem by mohla uklidnit bouzlivou dobu a vrátit svět k přijatelnému normálu. Ale nepředbíhejme. Naším problémem je Brusel a celá EU se svým Green Dealem, liberalismem a především neschopná česká vláda. A ještě k navalnému. Snaha západu udělat z něj dalšího havla byla zjevná. Je zajímavé, koho si především američané vždy vyberou za svou hlavní osobu. Minulost Havla a jeho rodiny kolabující s nacisty, později s komunisty, a jeho alkoholismus a mizerná morálka byly pravděpodobně úžasnými vlastnostmi k nominaci na post budoucí hlavy státu. Ani Navalny nebyl vzorem kvality a měl za sebou kriminální minulost. Navíc je jeho náhlá smrt spojována spíše s následky vakcinace než s blížícími se volbami. Nic na tom nemění ani mediálně vyzdvihovaná manželka Navalného, o které se velmi nelichotivě vyjádřila její tchýně. Zároveň se objevilo mnoho fotografií, na kterých se objevuje v těsné blízkosti jiných mužů a Navalny prý nemohl přes parohy dobře spát. To je však spíše politický bulvár, jen se zdá, že paní Navalná by z peněz získaných oslavou podváděného manžela mohla ještě nějakou dobu dobře žít. Honoráře za rozhovor s ní tomu napovídají. Vraťme se k pirátům a přání Gregorové vyslat po munici a zbraních na Ukrajinu i vojáky. Ne, že by tam neoficiálně už nějací nebyli, vysnávat tří raněných vojenským speciálem, kteří se přistali obětí dopravní nehody, možná narazili stankem na minu, což by nebylo nereálné. Vzhledem k nevelké členské základně pirátů s nízkým věkovým průměrem a cirka deseti procentem voličů ze všech ochotných jít k volbám opět mladšího věku, lze předpokládat jednotné názory vedení strany a u voličů očekávat společnou podporu těmto vyjádřením. Znamená to tedy, že na ukrajinskou frontu může okamžitě vyrazit mnoho tisíc nepřátel Ruska v nejlepším věku. Přidat se k nim mohou samozřejmě i další představitelé pěti koaličních stran a jejich voliči tak důrazně volající po dalších úlitbách Ukrajině. Speciální jednotky bychom mohli složit z Ukrajinců tady žijících. To už by Rusům přidalo vázky. Na bojovou linii by dorazilo milion bojovníků. Vyřešilo by se mnohé, naše země by se vyčistila od liberální eurounijní svoloče, tedy neúplně, ještě je tu ano. Představa, že této armádě velí na frontě generál Pavel v čele bojových formacích sourodní Novotný, Přibáň, šéf provianták, poručík Prouza nebo navigátorky tanku Černochová a Pekarová Adamová je jistě lákavá. Rusům bychom rádi předali údaje o lokaci této brigády. Samozřejmě jde o nadsázku, která by měla vést k uvědomění si, že válku chtějí jen ti, co o ní nic nevědí, nebo si novelou braného zákona zajišťují bezpečnost jistou nepovolání do války. A to by si jejich voliči měli včas uvědomit. Jisté je, že jakákoliv válka znamená mnoho mrtvých, navíc bojovat proti Rusům minimálně polovina Čechů i přes hrozby dlouholetým vězením nepůjde a své děti tam české matky také nepošlou. Boje na východní Ukrajině jsou věcí Rusů, které respektujeme, a Ukrajinců, které moc nechápeme, a Američanů, o nich už svět dávno ví své. Pokud se zbavíme fialy a spol, není důvod se bát ruské expanze k nám, naopak lze doufat v dobrou spolupráci. A to je to, co nás může posunout dopředu. A když už jsme přistáli doma, tak se trochu v čase vraťme zpět a podívejme se na následky hrdiného, v pravdy samozřejmě, vypínání webů. Je tu komentář Josefa Vohnouta. Čín čertu dobře, peklem se ti odmění. Před městským soudem v Praze došlo na přetřes vypnutí dezinformačních webů v roce 2022, a soud došel k závěru, že i když pokyn vlády byl takové nezávazné doporučení, tak vypnutí webů bylo i tak protiprávní. A zodpovědnost za škody nese, počkejte si, přičinlivý poskok, to jest poskytovatel připojení k internetu. Milí slouho, díky a zaplať škody. Vím, neměl bych být škodolibý, ale tak dlouho jsem se už nezasmál. Mouření nové posloužily a jsou nuceni za tu službu ještě zaplatit. Městský soud se postaral o takové veselé pokračování mého článku. V něm jsem v odstavci o čertově kopítku usoudil, že součást dohod o vypnutí webů byla i dohoda o zamítnutí žalob u soudu čemuž také nasvědčovali výrok první instance a rozsudky soudů o roli vlády. Tak nějak jsem předpokládal určitou loajalitu panstva ke svým poskokům či schopnost ochotných vykonavačů si chránit záda, ale věrchuška ukázala svou rostomilou tvář. V dobrém rozmaru hodila přes palubu ochotné ruce plnit její přání. Lepší lidé, kteří bojujete na té správné straně, dobře si to zapamatujte, jak dopadnete. Pro podaštašky je to celkem pěkná nápověda, jak to panstvo vnímá. My, páni, jsme doporučili a ty slouhoj si to měl udělat tak, aby z toho nebyla škoda. Jsi nešikovný poskok a dobře ti tak. Je to i symbolická lekce pro ty, co věrně posluhují třeba bruselské hydře. Inutá kvašku, nechoď spány na let. Horké chvilky teď asi zažívá združení Nik.cz, které bylo stejně tak přičinlivě aktivní. Z mého pohledu jsou závěry městského soudu v Praze věcně správné. Moje neprávní logika mi napovídá, že jsou tu poškození a nebyla to nešťastná nehoda, leč úmysl, tak to nemůže být v souladu s právem nebo alespoň nezbytnou mírou právní jistoty. Provozovatel webu nic neporušil, což není v naší právní džungli tak jednoduché a byl své volně vypnut. To v žádném normálním státě nemůže být v pořádku. Jsem rád, že soud stál na straně výkladu práva tak, jak vnímá spravedlnost běžný člověk. Nicméně s otazníkem je opačný výrok prvního soudu – Každopádně je to dobrá zpráva pro svobodu slova a špatná pro všechny lidové masochisty, co chtějí pomoci vládě vykonávat správné věci. Zajímavý je i závěr, že nadnárodní firma nemůže tvrdit, že byla uvedena v omyl. Zní to jako, že když jednou pracujete ve velké firmě, dostanete patent na rozum a všechno znáte, včetně budoucnosti. Ale v naší zemi státní zpráva může jednat pouze v mezích určených zákonem, což vypnutí webů zjevně není a nebylo, protože vláda takovou pravomoc naštěstí zatím nemá. Je asi rozumné předpokládat, že tohle měl právní tým vědět a minimálně se zeptat soudruhů stajné služby, jak to tedy je myšleno, a hlavně na základě jaké legislativní normy to po nich chtějí. Jak se praví ve výroku soudu, tak za podstatné soud považoval nulovou existenci jakéhokoliv normativního právního aktu nebo rozhodnutí příslušného orgánu, které by jednání ospravedlnilo. Obávám se toho, aby si vláda na základě tohoto rozsudku neprohlasovala přes svou většinu potřebné oprávnění. Bez něj si zatím vláda jen tak posílá dopisy, které budí dojem nějakého legálního nařízení a potrestán za to bude slouha. Ne, že by mi to v tomto případě nějak zásadně vadilo, ale logika mi napovídá, že i ten dopis, vzbuzující zdání příkazu, zdaleka není v pořádku, proto si myslím, že zodpovědnost by měl nést i původce takového pokynu, vlastně nezávazné prozby. Dovolím si trochu zaspekulovat, jak by se to asi odehrálo. Myslím si, že jakmile to právníci dostali na stůl a zapáchalo to po tajných službách, propadly panice a přehazovali si to jako horký brambor. Ono je hezké být hrdina jako ve filmech, ale když má takový korporátní zaměstnanec na hrbu hypotéku, tak to hrdinství jde stuha. Tak to vyřešili klasicky, jak to u korporátu bývá. Uděláme to, jak se po nás chce, a pak ať se s námi někdo soudí. Prohraný soud vyjde levněji, než boj se státem a draždění tajných služeb. Bohužel, princip kašleme na právo, a nechejme to soudu rozhodnout se zakořenuje čím dál víc. Chceš se soudit? Suď se. V džungli právních norem se nikdo nevyzná a jak je vidět, tak ani soudy v tom jasno nemají. Jeden soud rozhodne, že je vše v pořádku, druhý soud, že ne. Tedy přesně opačně. Pochybuji, že v takovém prostředí je někdo vůbec schopen dát jasné právní stanovisko k problému. Spíš by mě zajímala další skutečnost, kde pak státní zpráva a její bezpečnostní složky vzali ten seznam. Co pak se nedozvíme, kdo a jak rozhoduje o tom, kdo bude na seznam nebezpečných dezinformátorů zapsán? Jak přiléhavě poznamenal majitel poškozeného webu, náš právní řád pojem dezinformace nezná. Státní zpráva musí vždy postupovat pouze v mezích pravomocí vymezených nebo ukládaných zákonem. Tak se ptám, když zákon nic takového nezná, na základě čeho stát jednal? Prostým selským rozumem docházím k závěru, že pořízení takových seznamů nemůže být legálním aktem. Státu to žádný zákon neukládá a přesto je očividně pořizován. Dokonce na základě něho došlo ke škodám. U vlády se to může omlouvat politickou deklarací, že ten a ten je nepřítel, protože vláda je z podstaty věci politická záležitost, ale tajné služby. Pokud takové informace pořizovaly tajně, například v rámci operativní činnosti, tak jejich prozrazení asi není zcela v pořádku. U tajné služby se dá předpokládat, že se pohybuje v šedé zóně, ale pokud z ní vystupuje, měla by dbát na to, aby její tvrzení bylo něčím podloženo. Také nelze zanedbat fakt, že na konflikt se silovými složkami většina občanů nemá odvahu a bojí se následků neuposlechnutí byť nelegálního pokynu. Psaní dopisů, buďte tak laskaví a zastavte tenhle web, bych hodnotil jako nátlak. Navíc použití takového silového nástroje, jakým je tajná služba proti bezúhonným občanům majícím jiný názor, není v demokratickém státě normální. Chápu, že nemáme demokracii, leč liberální demokracii, ale mně se opravdu nechce žít ve státě, kde se lidé bojí pípnout na hlas. Je potěšující, že aktivní poskoci dostali po prstech a dostalo se jim názorného ponaučení, že není nutné iniciativně plnit vše, co po nich stát chce. Držím palce dalším provozovatelům vypnutých webů a přeju, ať se jim podaří dotáhnout soudy do konce. Připomenu v této souvislosti opět výrok Martina Luthera Kinga. Den, kdy vidíme pravdu a přestáváme mluvit, je den, kdy začneme umírat. Pomalu, ale jistě jsme se přiblížili k závěru dnešního monitoru. Tak tu máme poslední komentář, jehož autorem je Štěpán Cháp. Jak jeden vůl hledal na druhého vola informace. Pěti koalice svolala mimořádnou schůzi, protože Andrej Babiš se zachoval jako pěti koalice před vítěznými volbami roku 2021. Andrej Babiš odeslal svému asistentovi e-mail, kde poptával podklady proti ministrovi zahraničí Janu Lipavskému, ale poslal e-mail jinému adresátovi a ten jej zveřejnil. Lipavský Babiše pár dní předtím v otázkách Václava Moravce označil za ohrožení bezpečnosti republiky. Babiš tedy usuzuju toužil po nějaké munici, kterou by ministra v už tradičně nectné české politice vymáchal. Ve velké palbě proti Babišovi se ozvala politicko-mediální parta, která spolu drží a nepustí. Co by pouštěla? Je spolu. A protože Babiš cílil do jejich partaje, vypsal se z rozlícení vrchní korzár Ivan Bartoš. Zatahovat děti a manželky protivníků do politického boje je nechutné, stejně jako si dělat na oponenty složky plné hnoje. Piráti to vždycky odsuzovali. Že se toho dopustí ex-agent STB, ale není překvapivé. Tak si na to Andrej Babiši vzpomeňte, až se zas budete stavět do role oběti, napsal na Twitteru Bartoš. Je to tak. Děti politiků by se do nemravné rvačky okolita neměli tahat. Bartošovi odpověděl Miroslav Kalousek. Přestaň telhát, pane Bartoši. Když jste mě namalovali na váš autobus jako vězně a vy jste nade mnou stál s pendrekem, fakt si myslíte, že se to mých dětí nedotklo? Navíc za sprostotou pomluvy padáky, za kterou se i Andrej Babiš musel omluvit, vás to ani nenapadlo i když jste a pomlouval stejně jako on. Pak, protože si nejspíš uvědomil, že tím nahrál Babišovi, začal do šéfa Ano kopat a nazývat ho Estébákem. No co, hysterie se tomu říká. Dobré na to přikládat studené obklady. Prostě si objednal standardní estébáckou kompromitující složku, jak si léta zvyklí. A tak dlouho se chodí se čbánem, Až si to práskl sám na sebe, napsal Kalousek na Babišova slova, že chtěl jen vědět, zdali má Lipavský děti, aby na tom mohl ilustrovat, jak se rodiče bojí války s Ruskem, no a k čemu jinému by mu ta informace byla. Nevím, k čemu by sloužilo jako kompromitující materiál, že Lipavský má děti. Márně to zkouším, nedokážu si to představit. Furiansky se zachoval i Alexander Vondra, kdysi dizident, dnes s nově objevenými dovednostmi komika. To by mu neporadil ani Kohout Tohle může vymyslet jen starý estébák, napsal ke kauze Vondra. Stín podivného dopisu, kterým chtěl kompromitovat organizátora zemědělských protestů a označil ho za ruského kolaboranta, očividně vytěsnil ač podobná očernující kampaň, jako kdyby právě ze školení STB vypadla. To, že si na organizátora protivládních protestů politik z vládní strany chystá falešný kompromitující dopis, to je milé a nevinné. Kvůli tomu se vzrušovat nebudeme. Zvláštní, protože Vondrovo STBáčkování mělo daleko větší dopad na společnost, než Babišovo šťourání se v soukromí politického oponenta. Nejkomičtěji se pak projevilo Šafrovo Forum 24. To se před volbami 2021 táhalo po republice s Andrejem Babišem mladším. Šafr se s ním fotil v hospodě, stejně jako kalousek. Chystal se s ním psát knihu o tatíčkovi, publikoval s ním rozhovory, psal na podkladu vyprávění Babiše mladšího proti Babišovské články. A to, ač Babiš mladší byl stižený duševní chorobou. Tématu se chopil na fóru 24 Michal Závada, cituji jeho kritiku poslanců Ano. Není pochyb o tom, že budou z Babile mlčet i teď, když se ukázalo, že Babiš si ubědnal kompro na ministra zahraničí Lipavského, a to včetně zcela nechutného sběru informací o manželce a dětech ministra. Nechutný sběr informací o dětech jen se ptal, jestli nějaké dítě vůbec má, ne kam chodí do školy a jestli by jim do domácnosti nešel poslat ospod. Pokrytectví v té nejkřišťálovější podobě. Pokud pětí koalice odsouhlasí pořádání estrády s mimořádnou schůzí poslanecké sněmovny, dočká se jediného. Tohle všechno a mnoho dalšího jí otlučou o hlavu. A nastolí se i otázka toho, že mimořádnou schůzi neschválili třeba k nedostatku léků, vysokých cenám energií nebo kampeličce pana premiéra, kde se postráceli desítky milionů pro Ukrajinu. A českou krajinou bude z ní hlasité kašlou na lidi, ale okorita se perou do krve. No ona to vlastně bude pravda. To pak bude podívaná, jak se nemorální rozhořčují nad morálkou druhých. Politika je plná svinstev, kompromitujících materiálů a hledání takových materiálů. A není taková v posledních dobách, je taková odjaživa. Jen teď se to na člověka valí horem dolem. Ono to trochu vypadá, že nás vede stádo volů, kteří stojí na místě, buší do sebe hlavami a ne a ne posunout republiku někam, kde by měla být. Mimořádná schůze na téma, jak jeden vůl hledal na druhého vola informace, republiku nikam neposunou. Ale u Fialovi vlády je to možná dobře, jen ať se zabaví teatrálním rozhošťováním se nad Babišem, alespoň nebudou mít čas škodit republice. A Babišovi ta šaráda nažene jen a jen další voliče. A Perlička na závěr. Minister Jan Lipavský naší velvyslankyni Evě Filipy při konci práce na velvyslanectví v Sýrii ani nepodal ruku. A to, ať zachránila ze syrského vězení několik desítek lidí, a byla v době války jedinou komunikační spojkou mezi Západem a asadovým režimem. Ale pirátská politika je jednoduchá. Taký Lipavský nepodal ani ruku. To je úroveň. Já bych to snad řešil politickým restartem. Tady mi to nedá a musím doplnit komentář Štěpána Chába jedním citátem. Jan Ámos Komenský řekl, vola bys přes všechen svět vodil, nebude než vůl. Máme před sebou poslední dvě minuty dnešního monitoru, a já tu mám pro vás ještě jednu informaci. Dnes po deváté v rámci kulturního večera se studiem Kalich můžete slyšet četbu z knihy Mileny Městecké Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. A k tomu v této souvislosti dodám tak jako před rokem a těmi předcházejícími, se bude opět konat pochod po trase pochodu smrti z dubna 1945. V minulých letech jsem měl to štěstí se s některými z vás tam potkat. Doufám, že tomu bude tak i letos. A ještě kdy a kde? Tak tedy Tachov 20. dubna. Je to sobota. Bližší informace ještě přinesu v dalších monitorech. Je dostatek času na to, abyste mohli přátelé plánovat. Tak to vidíte, respektive slyšíte. Hodina utekla jako voda, takže co zbývá říci nakonec? To je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra. Ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.